Myslím si, že tady z toho si skutečně můžu odnést 50 až 100 skarabů. Čemu skarabové, ne? Nevím. Jo, je to automatický přepínání, už to je. You cannot die. Vůbec nefungují zvuky, vůbec nefunguje zvuk, ale... Ale už jsem našel tolik skarabů jako z té předchozí mapy. Takže si nestěžuju. Ale skarabové, fakt, že jsou tady skarab rewardy. Mně to bylo tak jasný, že to byla taková náhoda. Čtyři skarab rewardy. A co já jdu dál? Jsou i teda něco? Ještě nevíme. No, pátý reward asi nedám. To je to přepínání, nic moc na to. Sakra. No. Zde chci neumřít. No. Sakra. Tady nevím přesně, co mě zabilo. No, teďko dokončí to delirium. Tím to bude klidnější. Heavy belt nic. Pět skarabů za dva rewardy. Já už to vidím, co tam je za problém. A totiž někdo z nich má... Ne, co mě zabilo? O, oh, tak už tuším, tyjo. Viděli jsi tam tu spršku projektilů? Nějaký tam ten bordel nahoře, ten mě už mě zabil. Aha. Když umřu, tak umřu. Samozřejmě nechci, ale... Teď už to je přijatelná záležitost. Jo, bacha, tam je. Co to bylo s těma projektilama? Tohle už... Vypadá, že už nic. Uvidíme, co dál. Jestli vůbec někam dojdu. To moc nevypadá. Na miráže. Let mi to teleportlo sem. Druhý pokus. Nic. No, a já jsem skute, ale já to asi udělám až dokud umřu. Abych tu mapu když tak clearnul a ho teď nebudu lootovat. Vidíte ty projektily? Já vůbec nevím, co to je za monstry, co střílejí takový projektily. Vyhledejte něco. Super. Super. Tyjo, já fakt nevím, jestli to odnesu. Teď mi zbývá ještě tři inventáře. Jakože toto a dva inventáře navíc. Pryč. Ty krávo! Taky gildit něco. To by mě dvakrát vylobovalo. To by bych úplně nevidím. Gildit je vzkara. To se mi neumřít, ale mám málo životu. Tady Harbinger, takže tady mě to bude hodně přepínat. Je tady Hast. Ten mě málem zabil. Myslím, že tady jsou plus dva projectily na této mapě. Tyjo, budu se dávat bacha po té, co se vynořím, abych neumřel. Ty kráva. Já bych řekl, že to bude
už je to přepínámo, už nechci. Řekl bych, že to bude na hranici tohoto odnes. Fakt se mi nehodí, že jsem tam asi tak dvakrát umřel nějak navíc. Ale řekl bych, že teď už mám všecky monstry zdvojený, už vyčištěn. Právě to. Úplně na konec tady bude to Arctic Legion. OK. Trojka, takže už víc nechci. Tak, jdeme domů. Ještě mám dva portály, potom hlavně nesmím miskliknout. Myslím, že už takhle to bude. Já se podle mě musím hrozně vyprázdnit, aby neexistovala varianta, že něco neodnesu. Ale je to úplně neuvěřitelný. Já bych tipnul, kolik to bylo? 4 z každého nebo 5 z každého? Něco takového. A řekl bych, že jsem jich porazil víc než 12, typu třeba 16. Možná i víc. A z každého byly aspoň 4, myslím, že 4 jich bylo. 4x 16, kolik? 64? Myslím, že úplně v klidu tak. Protože mě zajímají data, tak jsem se potom ještě podíval, skutečně, který ty skaraby jsem dostal a jaká je distribuce. Skaraby, který jsem měl před touhle mapou, jsem dal úplně pryč. Neboli všechny skaraby, který vidíte teď v tomto fragmentebu, tak to jsou ty, který jsem dostal v té mapě, na kterou jste se právě koukali. Jedná se o něco jako 110 skarabů, myslím, že to je necelých 110 skarabů. Konkrétně to je 63 rastic skarabů, 35 polished skarabů a 12 gilded skarabů. Když si to, je to 110 skarabů dohromady, a když si tohleto přepočtete na 100 skarabů, neboli tím budete schopni vyjadřovat procenta, tak to vychází na zhruba 11% gilded skarabové, zhruba 32% polished skarabové a zhruba nějakých 57 rastic skarabové. Tenhle ten vzorek není dokonalej, 110 skarabů, řekl bych, že by to chtělo tak jako aspoň 300, ale myslím si, že jsme velmi blízko tomu, co je skutečně reálný. Protože já bych i něco takového odhadnul sám od sebe. Upozorňuji, že tadyhle to byla žlutá mapa, byla to tier 6 mapa. Kdybychom byli v červené mapě, asi by tam bylo víc gilded skarabů, možná i víc polished skarabů, každopádně méně rastic skarabů. Kdyby to byla naopak tier 1 mapa, pravděpodobně by tam bylo víc rastic skarabů, možná méně polished skarabů a určitě mnohem méně gilded skarabů. Tak jenom abyste to takhle věděli, mě to taky zajímalo, já bych odhadnul, že 10% šance, že dostanete gilded skaraba, 30% šance, že dostanete polished skaraba a 60%, že dostanete rastic skaraba. Řekl bych, že tohleto plus minus nějakých 2 až 5% by měla být pravda.